telefonu, mám tady na telefonu náhled, abych si to mohl na dálku odpárit. A jde o to, že dneska vyzkoušíme, jestli dokáže si Phantom 1 poradit s manuálním režimem, což samozřejmě už ho tam mám aktivovaný, a případně jestli dokáže udělat flip a vlastně ty motory a ta NASA, která v tom je, ta verlejka, jestli to dokáže. Uděláme těch flipů několik, máme tady Phantom 3 Advance, který to natočí jakoby z té horní pozice a z několika dalších pozic, abyste viděli ten propad. Jsem zvědavý, o kolik se ten Phantom 1 propadne a jestli to teda ustojí. A taky jestli to ustojí moje ruce. Takže v této chvíli vlastně já už mám skalibrovaný kompas, mám to vlastně zapnutý už manuál, já už jen přijímal i poletím. To jsem si nedělal, vzletět na místo vlastně předmetu. No a celou dobu vlastně v tom manuálu poletím, to je hrozná legrace. Nicméně Phantom 1 i s baterkou má necelých 900 gramů, ani ne, takže když náhodou by havaroval, tak by mohl docela slušně přejít, protože je na to stavěný. Tak, takže za malou chvíli už dáme dalšího koptera do vzduchu a ten už celý ten můj krásný výstup zaznamená.